Pomalu ale jistě se blížíme k 500 000 odběratelům a jako poděkování za toto neskutečné číslo jsem si pro vás připravil nový merch plus nějakou tu limitku. Takže hoď odběr a zvoneček, ať to můžeme co nejdřív dropnout. Dámy a pánové, Mikýř udělal rozhovor s Shopaholic Adele. Neviděl jsem to celý, ale říkal jsem si, že by mohlo být vtipný a zajímavý se na to podívat. Takže nebudu to protahovat, jdeme na věc. Dobrý večer, já jsem Martin Mikiska, tohle je Moopy podcast, kde jsou těžké otázky a ještě těžší odpovědi. Se mnou tady je dneska Adela Pulcová, neboli Shopaholic Adele. Vítej. Já si myslím, že spoustu našich diváků by o tebe chtělo slyšet, co bylo předtím, než vznikl vesmír. Je. Nad tím reálně přemýšlí. Ano, Mikýř to zase dokázal. Tak to vůbec netuším. Já právě taky nemoc, ale myslím si, že bylo líp. Asi taky jako... myslím, že nebylo tolik zlejch lidí. Starý. To asi jo, když žádný. Asi jo, když v tu dobu ještě neexistoval život. Když jsme u té otázky, pravděpodobně nebylo nic. Byl prostě prostor, ve kterém se odehrávalo všechno stejně. To znamená čas, se odehrával čas a prostor vlastně neexistoval, všechno se odehrávalo ve stejnou chvíli, to znamená přítomnost a minulost a budoucnost se vlastně odehrávalo ve stejnou chvíli, jo? Hvězdy vyrobily veškerý známý prvky ve vesmíru. Myslíš si, že v daleké budoucnosti budeme mít farmy hvězd a budou vyrábět pro nás prvky? Já se myslím, že ne. Ne? Já si myslím, že to je jediný způsob, jak ukojit kapitalismus. Žijeme v simulaci? Já se myslím, že jo. A z jakého důvodu? Ježiš, to je hovno. Když jsem si tenhle ten podcast zapínal, čekal jsem hned nějaký zajímavý rozbory, nějakou kritiku tvorby Shopaholic Adele hned ze začátku. Ale ty vole, výborně, jsem rád, že je tady tenhle ten, jak to nazvat, prostě tenhle ten typ humoru, tenhle ten Erik André shit prostě. Pokud nevíte, kdo je Erik André a neznáte Erik André show, doporučuji vám si pustit Erik André show. Tohle to je obsah, který jsem chtěl dělat já, ale osobně si myslím, že Češi na tenhle ten styl humoru moc nejsou. Kdo ví, možná. Protože ten život není jednoduchý. No právě, proč ta simulace není jako výrazně jednodušší? Že to by pak bylo jednoduchý úplně všechno. A nechceme to? No bylo by to lepší, jako kdo by to nechtěl. Kdo by to nechtěl? Právě, no. Já bych to určitě chtěl. Jako já si myslím, že plno lidí by to chtělo. Plno, ale většina. Nebo? No já si myslím, že ne úplně každý. I lidi, kteří mají rádi challenge třeba. Jak to je možný, že se Mikýř nemůže smát? Jak je to možný? Do prdele, to je genius. Jsou takový lidi. Takový ty lidi, kteří třeba dělají 30 dní, dělám se dolehy. Že ty lidi jo, asi. Ty, co dělají se dolehy 30 dní, protože to je těžký. Je to hodně těžký, jako to dělat takhle dlouho. Připomíná mi to trošku život potom. Sedylehy jsou hodně jako život, úplně tomu rozumím. Život jsou sedylehy. Myslíte si, že se v tomhle tom rozhovoru dostaneme k nějaký normální otázce a normální odpovědi? Nebo takhle, je možný, že se dostaneme k normální otázce. Jestli se dostaneme k normální odpovědi od Shopaholic Adele, to spíš ne. Líbenou rasu, nebo si myslíš, že jsme si všichni rovní? Ty vole, no tak to ne. Ježišmarja, tak teď Mikýř normálně zabrousil, ty vole. Teď si na tenkým ledu, vole. Teď bacha, co kdo řekne. Jsme si rovní, jako jo? Nemělo by se soudit podle barvy pleti. Dobrý, ty vole, já jsem čekal, já už jsem čekal jen to nejhorší. Jsou si muži a ženy rovní, nebo si myslíš, že by se ženy měly takzvaně pochlapit? Jako některý ženský by se mohly pochlapit, no. Rodí se lidi přirozeně dobří a kazí je společnost? Nebo je to Maybelline? Spíše kazí společnost za mě. Narodí se každý člověk dobrý, ale zkazí ho jeho okolní prostředí. No zkazí ho to, co on jako dělá za práci, nebo tím, jak se chová. Člověka zkazí to, jak se chová. Teď člověk se musí dostat k tomu, jak se bude chovat, že jo, musí vyrůstat v nějakém prostředí, musí v něčem žít. Mě neskazí to, jak se chová. To, jak se chovám, už jsem buď zkažený nebo dobrý. A co když je špatný už předtím, než pracoval? Správně. Tak to je pak ale jakoby na jednu stranu jakoby špatně na té výchově. A co když je rodina dobrá a on začne být špatný? Tak to už potom jako nevím, to už pak má něco v hlavě, nebo já nevím. Měly by být legalizovány všechny druhy sýrů, anebo nenávidíš svobodu? Tleskám, reálně. Tohle je prdel. To je úžasný. Nechápu, jak Mikýř dokáže kurva udržet
tak vážný ksicht celou dobu, co s ním mluví. A je úžasný, že do toho Shopaholic Adel šla. A popravdě se bojím, že Shopaholic Adel neví, že si z ní dělají trošku prdel. Tak jako svoboda je v pohodě, spíš ty síry. Co? Tak jako svoboda je v pohodě, spíš ty síry. Svoboda je v pohodě, spíš ty síry. To je celkem logická odpověď, já naprosto souhlasím. Takže síry nejsou v pohodě? Ne. Ne všechny. Co? Síry! Posraný síry! Nesnáším sejry, fuj, kurva. Existuje rasismus i na sír? Víš, jako jestli různý druhy sírů se nenávidí. Jestli Emmental nemá rád Aida. Jestli všichni dohromadně nesnášejí mozzarellu. Jak to je? A co bylo před vesmírem? No já právě se nejsem jistý, jestli by ještě to nemělo být trošku striktnější, protože některý síry mi přijdou trošku, že jsou na hraně. Ty fakt jako... Buď to ty úplně odtučněný, anebo ty fakt tučný, že mi to přijde, že zlatá střední cesta. Myslíš si, že jsou ekologičtější plastový nebo kovový zapalovače a proč kovový? Za mě spíš plastový. Protože jako o to se člověk třeba jako nemůže řízot nebo tohleto, než o ten kovový, když se rozbije. Když o plast se říznu stejně tak jako o rozbitej kovovej, ty vole, a jak jako lehce rozbiješ kovovej. Víte, jaký zapalovače jsou nejlepší? Plazmový. Nejlepší jsou takový ty zapalovače, jak mají dostřel až 20 metrů. Za druhý světový vás... Ekologičtější, ne nebezpečnější. Tak protože plast se líp jakoby uklízí a uchovává než ten kov. Co? Plast se líp uklízí a uchovává? No právě, že ten se uchovává až moc dlouho, než my bychom chtěli. A taky, že je z něj odpadu jako svině. Když se řepkový olej vyrábí z řepky a slunečnicový ze slunečnic, z čeho se vyrábí dětský olej? Tak to vůbec nevím. A myslím si, že by se to mělo trošku prošetřit, protože je to znepokojivý. Právě jako když nevíme, z čeho se to vyrábí, aby se to nevyrábilo z nějakých špatných věcí. Přesně, akorát, že to nevíme, ty vole. Je, mě tak sere, že nevím, z čeho se vyrábí dětský olej. Dětský olejíčky, ty vole, hej, měli bychom to nějak prošetřit. Doufám, že se to nevyrábí z dětí. Třeba z dětí. Ty vole. Myslíš si, že NASA vynalezla bouřky, aby zakryla vesmírní bitvy? Jo. Chtěl se veslep, že jo. Jo? A proč? No, aby se nevědělo, co se tam nahoře děje. What the fuck? Moment, je to teda joke? Je to joke, Adélko. Je tohle vtip? Je tohle to joke? Přišla si už na to, že je to celý vtip? Zapojila ses taky do toho vtipu? Pane bože. Prosím, ať se jí zeptá na to, jestli si myslí, že letadla vypouštějí, vole, z nebe na nás, na lidi, chemie, který nám, vole, otupujou mozky a že nás tím ovládají. Považuješ Pluto pořád za planetu nebo věříš sociálním inženýrům a novodobý propagandě? No, považuji to za planetu. Tak jak jsme se to učili? Myslíš si, že by se věci měly měnit nebo měly zůstávat pořád stejný? Mohlo by se něco změnit. Něco jo, ale... Mohlo by! Jak daleko musíš jít na západ, než dojdeš na východ? Tak asi hodně daleko. Strašně daleko. Hodně. Ale jak? Hodně! Hodně dlouho by si šla, ty vole. Možná by si ani nedošla. Pěšky. A nebo na lodi. A buď pěška, nebo třeba, já nevím, nějakým letadlem. Nebo na kole. Na kole ne. Na koloběžce. Ne, to je hrozně daleko, to je... No, ale pěšky by šla, ty vole. Koloběžka a kolo, to je hrozně daleko, to ne. Ale pěšky by to zvládla. Asi rychle běhá. Asi má dobrý boty. Složitý na koloběžce nebo na kole. Ale to by se ten člověk unavil. Je to ekologičtější. Přesně, je to ekologičtější. Stejně jako kovový zapalovače. Jak lidé přišli na to, že se kráva dá dojít? To protože máte cacky. Myslíš, že vrozený instinkt každého člověka tahat za cecky? Ne, ale tak u ty krávy to jinak nejde. Že to prostě, že si o to říká. Mm-hmm. Že jako jinak by ty cecky neměla, kdyby to nechtěla. Právě. Do prdele! No tak to ne! Byly tady vždycky opice? Já si myslím, že úplně vždycky ne. Kdy tady začaly bejt? Kámo, nechý. Hej, Martine, je to úžasný, je to vtipné, ale ona normálně, vole, trpí. Ona trpí. Vždycky, když se jí na něco zeptáš, tak se takhle
koulí, tak se schová, aby nebyla vidět, ty vole, ona normálně trpí. Ale je to vtipný. Já jsem byl Martin Mikiska a tohle byla Adéla Pulcová. Ahoj. Děkuju za návštěvu. Já taky. Geniální. Geniální, úžasný, miluju to, je to vtipný. Popravdě, očekával jsem alespoň jednu nějakou normální otázku s normální odpovědí. Protože reálně by mě zajímalo, jak Mikýř by vyspovídával na různý kauzy prostě šopaholika, to by mě reálně zajímalo. Ale musím říct, že otázky typu, jestli je Pluto stále planeta, nebo jestli jsou síry legální a nelegální a jestli má ráda svobodu nebo ne, taky dobrý. Děkuju, že jste se koukali na tohleto video, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zdejte tohleto videjko dál a určitě se jděte podívat na to Mikýřovo video, protože je prostě vtipný. Merch na stairmaster.cz a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se hezky. Zatím, čau! Ahoj, já jsem Stay, ale můžeš mi říkat Honza. Jak jistě už moc dobře víš, mám svůj vlastní e-shop stay12.cz a nově jsem na něj přidal tyto peníze. Je to 12 peněz. Bohužel si nedají koupit ještě samostatně. Ale jsou k mikině zdarma. Stačí tedy, pokud budeš na mém e-shopu stay12.cz hledat, která z mikin má vedle sebe obrázek právě 12 peněz. Mimochodem, to není jen tak lidé, jakých 12 peněz, ale jsou to samolepky. Takže pokud chceš samolepku 12 peněz ještě dřív, než to bude mít kdokoliv jiný, utíkej na stay12.cz. Jinak si tě najdu. Věřte, že vám moje produkty vykouzlí úsměv na rtech. stay12.cz. Chci jenom peníze.